Prostě péro, zdravíte Nero a já vás vítám při sledování Dašové na mém kanále a dneska tady máme zase reakci. Každopádně dneska tady bude reakce na Nika versus strašidelnýho klauna, a.k.a. Freaky Clown, což je vlastně nová hororová hra, takže jestli byste chtěli, abych ji natočil, tak zkuste dát alespoň 2000 lajků pro natočení videa z téhle hry, uvidíte, co to je sakra za klauna, to uvidíte za malou chvíli, no a potom se podíváme na další video a to bude paní učitelka se sousedem, a.k.a. jejím bratrem nebo přítelem, Nikem a Tání v zoo. Jo, slyšeli jste správně, pojedou do zoo a odveze je tam samotný ice cream. Což znamená, že já to nebudu nějak zdržovat. Pokud mě ještě nesleduješ na Instagramu, hoď si tam určitě follow. No a pokud to na kanál ještě neodebíráš, no tak si přihlaš odběr a zaškrtni si zvoneček. A teďka si dáme samozřejmě placáka, což je naše klasická tradice, ale chci, aby si mi teďka do komentářů urychleně napsal hashtag dávám si placáka. Přesně jak to máš tady napsáno, hashtag dávám si placáka a jdeme na to. 3, 2, 1. Teď! Komando! Komando! Jestli chceš, tak mě můžeš podpořit zakoupením členství, které máš v popisku tohohle videa. No nic a užij si tohle video. Ok, jak už jsem řekl, podíváme se na Nick versus Freaky Clown a kluka, který ho teďka můžete vidět v tomto videu, je týpek, který očekuje v tom Freaky Clownovi. No a podíváme se, co se v tom příběhu stane a celkově, jak ta animace bude udělána. Takže jdeme na to, já to zapínám a jdem se na to společně podívat. Nevím teda, jak se ten kluk jmenuje, ale vypadá trošilvinku zajímavě. Masné back, bude možná šeltovka, je tam Nick, ok, je tam ten kamarád. Kenny, jsi kamarád? Oh no. Je tam ten frajer a vypadá to, že to asi budou kamarádi, jo. Jsou to normálně asi možná feláci a nebo je možná tohle nějaký samotný týpek osamocený a je tady Freaky Clown, který přilek zmrzlinář, nebo ne zmrzlinář, jak ice cream dodávce. Oh shit, on se ho vyčíhnul jako oběť. Nejku, schovej se. Ten vypadá, ten clown. Chceš vidět trik? Oh no. On ho zhypnotizoval. Oh shit, ono prostě zhypnotizoval a odtáhl ho pryč. Prostě ho zhyp... No, tak ten docela vyskočil za skokan, vyskočil jak klokan, můžu říct clown. Ale dám mu tam i kolo, takže dobrý, já jsem mu to kolo nenechal venku, aby mu někdo ukradl. To je hodně dobrý, ale sakra, clown ho zhypnotizoval a unesl ho. Ale Nick to všechno viděl, takže ten si myslím, že nastoupí na scénu a pomůže mu. Leda, že by ho... Ne, ono neviděl, mu se prostě něco stalo. Mu se stalo něco s motorem, asi očividně clownovi, takže Nick ho jde osvobodit, aspoň že tak, ale oni sakra zhypnotizovaný. No jasný. Tyhle tam skokaní normálně skáčou. Ne, on si k němu jenom nasedl. Jo, oni jdou spolu prostě, kdyby to prostě nabral jak nějaký řidič, prostě třeba to. Te odváží domů, tak je prostě nabral. Ale vyskočil kotoule normálně jak ve filmu, což je docela dobrý, což se docela dobře zandal. Ono otáhl k sobě domů a to asi bude nějaká továrna nebo něco. Má tam normální kód, si koko zároveň chuť si tu hru zahrát. Protože to určitě bude z té hry, si myslím. To znamená, že to pro vás určitě natočit, což by mohlo být docela zajímavý. Kam ho otáhneš, klaune? Kam ho otáhneš? To mě docela zajímá. Já si myslím, že ono tam jen někde sváže nebo něco a pak bude asi na Nikovi prostě, aby jakoby to něco udělal. Ale všude tam má kódy, on to má všude na otisk prstu, prostě jako u iPhoneu, prostě přiloží prst a... No, vede ho někam do sklepa asi. A to se tím, že ta hypnotizace pořád vplatí. Ono zavře do klece. Tak to je docela hodně šmejcký clown, který unáší děti. Oh shit. No ale zase tam sedl jak na hambu prostě, jak kdyby dělal nějaký bordel nebo problémy, tak prostě sedí si do kouta. On. Tak jo, mami. No jo, no, tam se nedostaneš, Niku, tam se prostě nedostaneš, je to na otisk prstu. Ale ty to nějak vybrejníš. Já už jsem myslel, že mu jde ukrást auto, ale on šel pro otisk prstu, tak to hodně dobře vybrejnil. Já myslím, že tam ten otisk prstu byl pořád na tom volantu, ale udělal to hodně dobře, jako, jo. Je dobré, Nick je prostě kvalita. Prostě Nick je kvalita myšlení. Jo, teďka našla úplně potichu, ale je tam Freaky Clown, takže by si měl dávat sakra majzla na to, aby ho nechytil. Tak to je těsný. Ne, ono viděl. Ten úsměv, běžníku, dělej, utíkej. No, dostal tam hodně placáka, prostě, jak my si dáváme takovýho placáka, tak on hodil placáka prostě na zem, hodil prostě placáka do toho, do země. Díky.
Nick utíká, takže dobrý, takže tomu hodilo prostě náskok a teďka se mu asi schoval někam. Jo, on se mu schoval tady prostě. No a Freaky Clown. To je divný, mu říká Freaky Clown. Škoda, že nemá nějaký jméno třeba specifický. Můžete mi nějaký jméno třeba vymyslet do komentářů, nějaký napsat, co by vás třeba napadlo, abychom mu mohli říkat. No jo, Niku, běž ho rychle zachránit. Ale sakra, mě zajímá, jak ho bude chtít dostat z té hypnotizace toho kluka. Nevím teda, jak se jmenuje, takže prostě mu budu říkat, že tím kluk jako puk. Tak co, Niku? Rozlížíš se, jo, vidí ho, má ho konečně, takže jo, jdeho osvobodit, ale já si myslím, že on bude zamčený, takže to asi nepůjde jak po másle. Si myslím, že asi nebude jen tak, ale furt je zhypnotizovaný, to většinou musíte udělat prostě, aby skončila hypnotizace, aspoň tak to bývá většinou v těch pořádech, nebo v těch filmech. Schválně, jestli to otevře, jo, otevřelo to, nice. No, zapískal jak trenér. Týpek prostě něco naproti sobě a on. Hello. Tak to jo, tak to si děláte srandu. No a potřebuji se dostat asi k výtahu, aby se dostali pryč a jsem, oh shit, přijdu normálně tou hlavní cestou, kterou tam normálně vešli. Ale Nick je prostě hlavička veliká, ten prostě přijde na cokoliv, jo. Ten najde prostě kleště a ví, že prostě to může k tomu použít. No jasně, přestříhne dráty. Ne, on to spravil, shit. Skoro je dohonil clown. Tak jo, rychle utíkejte. Já si myslím, že to nebude jen tak. Protože clown je tam asi zavře. Jo. A bude tam i určitě pokračování, na který se fakt těším. Protože chci vidět, jak to skončí, jestli utečou, nebo je tam prostě zavře. Bylo to docela zajímavý, tu hru si fakt chci zahrát, takže bych pro vás mohl určitě natočit. No a pak je tady další video, které už je kratší a to je prostě adventura v zoo. Což znamená, že jdeme se na to podívat. Ice Cream prostě přijel školním autobusem prostě hello a to tam prostě všichni. No nevím, proč to teďka feláci, ale jdou spolu prostě do toho, jdou spolu do zoo. Oh shit, sloni, žirafa, to si děláte srandu. Niku, to je hodně hustý, pštrosy. No, asi pštrosy chtěl docela dobít toho Ice Creama a prostě do něho chtěl prostě hlavu prostě. Jo, on ho On posedlal pštrosa. Oni... Oh shit, on zhodil učitelku a jsem se jí vyspal. Ale oni si... Hele, Kong, normálně opice. A dali banán. Je tady malá opička, to je asi dítě od toho opičáka. Jo, prostě dostali banána prostě. Si to kroupali jak křupky. Tygři, okej. Já chci vidět, co se tady stane, jestli tam něco stane takovýho. Oni se jenom regulárně na kolo točí. Jakoby nikdy bych nečekal celkově, že paní učitelka s bratrem, nebo přítelem, Nickem a Tání a ještě k tomu Ice Creamem, sakra pojedu spolu do zoo a budou jezdit v šálcích od kávy. OK, jakoby neberu jim to, asi jsou už prostě kamarádi, asi se prostě s kamarádili, dali se dohromady a teďka jsou prostě feláci, kteří spolu prostě felí na kolotočích. Jako proč ne, tam je Ice Cream, ten tam úplně to zanikl, prostě má to bílý habit, ale asi se to všichni užívají, padá to, že jo. Tady si myslím, že se asi žádný prank nestane, ale už jenom celkově to, že jsou v zoo, je dosti zajímavý. A pančka má iPhone, oh shit. No, jo, ona to řekla sousedovi, aby šel prostě pro to. Ona jí prostě spadl telefon do výběhu lvů. A ona prostě řekla seriózně sousedovi prostě, hej brácho, běž mi pro něj, zkuš mi pro něj normálně. To je jedno, že je tam lev, ale zkuš mi pro něj. Jo, takže je to přítel, je to jasný přítel. Jo, prostě oni miluje, že jo, že zamilovaný prostě tak udělá cokoliv. Sice nechápu, jak může být zamilovaný do ní, ale okej, okay. Ale je tam za ním lev, no. Je tam král džungle. Je tam král džungle, který ho chce roztrhat. Co se stane, ale on je přivázaný, takže prostě nemůže. Leda, že by to ze sebe, jo on se, mu zatančí a vysmál se mu, že nemůže prostě. Já bych chcípl, kdyby to přetrhl to lano a skočil by po něm. To by asi jako by ty srdíčka z očí mu rychle zmizely. To je taková, no stalo se přece, co jsem si myslel. Teď ho nahání lev. Oh shit, běžte pane sousede, běžte. Já si myslím, že uteče, jo no, teď se usměje ona. No, žádný prank jsme tady neměli, ale docela se mu jako vysmála, ty vogo. Sice by mě zajímalo, jak to skončilo, jestli se dostal pryč, jestli přežil a nebo prostě po něm skočil ten lev, ale já si myslím, že se dostal pryč, protože je to pan sous, je to prostě
Hlavička makovička. Každopádně, dámy a pánové, to by z tohohle videa bylo úplně všechno. Já doufám, že jste si tohle video užili. Jestli ano, budu moc rád, pokud dáte like. Pokud mě ještě neodebíráte, tak se určitě přihlašte odběr. A do komentářů mi s vámi napište, jestli chcete další reakci a natočení videa ze hry Freaky Clown, který byl na začátku, a mohla by to být zajímavá hororovka. No nic, já se budu těšit, mějte se krásně a užijte si zbytek dne. Čus.